jednou z nepříjemných věcí, tady tohle je jinak jako nádherné a plně vysněné výpravy do Antarktidy, je čekání a jako přetahování se s počasím. Já myslím, že pokud jste slyšeli tyhle předchozí vstupy, tak to víte, jak to bylo s počasím, abychom se dostali na Vinzon, že jsme tam lezli v podstatě dvakrát. Víte asi, že teďka fakt už jako šíleně bláznivě tvrdnu v basecampu pod Vinzonem, kdy čekáme, až konečně bude možné, aby prostě letělo letadlo, které mě posune dál zrovna do další kapitoly tady téhle té výpravy, asi třeba bych mohl putovat k jižnímu pólu, ale má to i pozitivní stránky a to jsou setkávání s lidmi, protože samozřejmě tady v tom basecampu nejsem sám, tady je prostě dán dohromady možná 35 horolezců, kteří se vydali na vrchol Vinzonu podobně jako já. A tak tím pádem, co děláme, tak se spolu povídáme a najednou jak takový pozitivum přichází setkání. Asi takový jako největší setkání, o kterém bych mohl dneska, tak je setkání s nepálským horolezcem, který jsme Nimsdale, možná takhle jste mohli slyšet jeho jméno. Já jsem přesvědčen, že mnozí z vás ho znáte, nebo jste slyšeli o jeho práci. Poprvé se asi proslavil takovou tou slavnou zelenou fotkou té nekonečné fronty lidí na vrcholu Everestu, ale jeho největší rána, to, co největší se mu povedlo, je, že během 7 měsíců vylezl na 14 osmitisícovek, na všech 14 osmitisícovek, či už se stal opravdu jako světovou celebritou, bývá označován za jako nejlepšího horolezce dneška. A je to chlapík, se kterým jsme tady strávili dohromady jako hodiny. Ať už proto, že jsme se potkali cestou nahoru na Vinzen, že jsme se spolu bavili, když jsme byli ve špatným počasí, high campu pod Vinzen, nebo pod vrcholem Vinzenu, a pak už tady zpátky dole z Bejzu, kde on stejně jako my ostatní prostě čeká na letadlo. A tak jsme probírali ten jeho příběh. Jedna věc, kdo máte Netflix, pokud se podíváte na nejúspěšnější, globálně, celosvětově nejúspěšnější dokumentární filmy dneška, tak jeho film, který si jmenuje tuším 14 vrcholů, v tuto chvíli už třetí týden vyvodí tomuto žebříčku, takže jeho se stala skutečně světová celebrita. A protože je různě obrendovaný různýma značkama, tak jsem si říkal jasně, to je chlapík, který ho prostě vytáhli světový značky a udělali si z něho svou osobnost, ale to je úplně jinak. Představte si, kdo jste to nevěděli, pro mě ta informace byla nová, že Nim celý ten projekt zahájil tak, že byl přesvědčený, že to zvládne, prodal dům, prodal všechno, co měl a měl jenom 15% toho nákladu na celý ten projekt a začal. A věřil, že prostě v průběhu toho ty peníze sežene, aby postupně mohl lézt další a další 8000. A ono se to skutečně stalo. V průběhu toho projektu začal velký crowdfunding, lidi mu začali posílat peníze a taky se samozřejmě najednou začali ozývat firmy, které si řekli, wow, tenhle ten chlap to možná dokáže. Takže on takhle začal a jeho jako uvažování o 8000 horách je pro mě úplně jako jiná galaxie, protože třeba, když jsme se bavili, jak lezou na Everest, tak říkal, tak tam bylo jasný, že půjdu jako z nepálské strany, protože tam se pak mnohem snáz dá rovnou pokračovat na vrcholovou hoce, protože to je v podstatě jeden masiv, takže člověk prostě jeden den na Everestu a hned druhý den si dá v hoce, čímž ušetří strašnou spoustu času. Takže takhle jako tímhle způsobem on uvažuje vůbec o horách. A ještě abych nastínil, jakým způsobem uvažuje o té práci, tak kromě toho, že když teda zahájí velký projekt, tak do toho šel absolutně prostě tím, jak jsem říkal, že všechno prodal a začal. Třeba natočil sám a natočila to jeho vlastní filmová stavku. A on, když jsme se o tom bavili, tak říkal, protože mě jde o Nepál. Mě jde o Nepál, mě jde o to, aby sláva směřovala zpátky své zemi, aby tedy fungovalo. A to je jako přístup, který mi přijde úplně fantastický. A poslední věc, že x lidí mezi horolezci, kteří tady jsou, tak ho vlastně vůbec nepoznali, protože to je kluk, který nemá potřebu nějak dávat světu na podíl a na pocítění, kdo ví, jaká to je hrdina. To je prostě příjemný pohodlný chlapík, který se tady nudí úplně stejně jako my a má potřebu si tam jako povídat to a když se ho zeptáme o tom, jaký to bylo, když tady tyhle ty co je šílený, že tak o tom normálně povídá a ta se s tomu může klidně povídat úplně o čemkoliv, třeba o tom jak vypadá právě. Tak to je jenom pro zajímavost, jednak koho tady člověk může setkat a taky jak můžou vznikat obrovský projekty, který pak najednou výbou celým světem. Uzavřel bych to větou, kterou řekl on sám a říkal, hele, pro mě to je vlastně hrozně hezký příběh, hrozně hezká ukázka, protože když jsem byl malý kluk, tak mě, tak jsme samozřejmě doma neměli televizi a já jsem se chodil dívat k sousedům a ty mě vždycky vyháněli, říkali vypadni z pratku a tady ta televize je naše a říkali, já jsem bosý, utíkal domů. No a teď se to otočilo a já jsem udělal sám pořad pro televizi, který na celém světě vévodí všem žebříčkům. To je sice hezký, ne?
Neslíkám, že když někdo v Čechách má pocit, že něco není možný, tak si vám představit, jaká cesta mohla být bosýho kůka z chudé vesničky ve Pálu na pozici světové celebrity. Tak nic, to je ode mě všecko. Už mi strašně mrznou prsty. Zdravím z nekonečně dlouhého čekání na hezké počasí v Basecampu pod Mount Vincentem. Ahoj.